V Hranicích na Staré Střelnici byly slavnostně uděleny ceny Olomouckého kraje za rok 2020 v oblasti životního prostředí za počiny roku i dlouhodobý přínos. Rozhodla o nich v internetovém hlasování veřejnost. Absolutním vítězem se stala společnost Arcibiskupské lesy a statky Olomouc se svojí akcí Pojďme zalesnit Jeseníky. V loňském roce jsme spustili první programy lesní pedagogiky. Věnujeme se jak dětem, tak i dospělým. Snažíme se je vzdělávat v oblasti lesnictví a vůbec obecně jim přibližovat, co se v lese děje. Proto jsme na jaře loňského roku uspořádali první veřejnou výsadbu v Jeseníkách, kde jsme pozvali širokou veřejnost. Arcibiskupské lesy zároveň vyhrály i kategorii ekologie a životní prostředí za počin roku. Za dlouhodobý přínos v ní zvítězil Jiří Polčák, pracovník Přerovské ornitologické stanice a respektovaný mykolog. Já si nesmírně vážím a děkuji všem, kteří mě dali hlas. Absolutně jsem s tím nepočítal, protože oni houbaři mě moc rádi nemají, protože já jim do všeho kecám, radí mi. V odpadovém hospodářství uspěla jako nejlepší společnost Moje odpadky s projektem třídění a svozu komunálního odpadu a Jan Prejda, dlouhá léta působící na Jesenicku. Jsem říkal, že mám rád výzvy, takže ty výzvy jsou pro mě nějaký motor jít dopředu a pomáhat obcím, občanům, životnímu prostředí, aby to tady fungovalo lépe. Odstranění regulačních prvků a uvedení řeky do původního stavu v Litovelském Pomoraví za tento společný významný počin převzali v kategorii voda první cenu Agentura ochrany přírody a krajiny a společnost Povodí Moravy. Jsme rádi, že si lidé všimli takovéto akce, která vlastně, když se dodělá, teď není vidět a zůstává po nás jenom osvobozená příroda a z toho mám velkou radost. Ocenění za dlouhodobou činnost si odnesl Miroslav Dundálek, ředitel společnosti Vodovody a kanalizace Přerov, jedné z mála, která u nás zůstala v českých rukou, vlastní město a obce. Ta cena je oceněním práce všech našich zaměstnanců, kteří se celé ty roky snaží o to, abychom pečovali řádně o životní prostředí, abychom řádně provozovali všechna naše zařízení. První místo za významný počin v oblasti ovzduší patří pobočce spolku Duha klubu Dlaška Přerov. Do zemědělského družstva Haňovice u Litovle pak putuje hlavní cena za dlouhodobý přínos za ekologickou výrobu a provoz bioplynové stanice. V té bioplynce je to výroba té elektrické tepelné energie a veškerou energii, co vyrobíme, využijeme v našem provozu. Máme chov skotu, chov prasa, tam přijímáme opatření na snižování emisí amoniaku. Tohle beru jako takový zadosti učinění, že se ukázalo, že i my zemědělci pro to životní prostředí něco děláme. Cena hejtmana Olomouckého kraje byla udělena in memoriam botaničce a bioložce Magdě Zmrhalové ze Šumperka. Pro nás je velice důležité, že dáváme na vědomí, že si lidi, kteří dělají něco pro životní prostředí, vážíme, protože my jsme asi jediný kraj, určitě první v loňském roce, do té doby to nikdo nedělal, ale my prostě touto cestou jdeme, protože si myslíme, že ta mravenčí práce, kterou mnozí lidé celý život dělají, je potřeba ocenit. Informace o hospodaření Olomouckého kraje, dotacích z regionu od státu i evropských zdrojů, diskuze se zástupci měst, obcí i ministerstev, to byla hlavní témata v pořadí u 17. konference samospráv Olomouckého kraje, která se konala v Olomouci. Tato konference má za cíl, aby byli starostové informováni. Snažíme se to prostě celé nastavovat tak, aby bylo co nejblíž z hejtmanství do měst, obcí a z měst a obcí zpátky sem. Ale na tomto formátu si ti starostové přece jenom můžou říct všechny ty svoje společné stezky, můžou se ptát všech, které mají pohromadě. Nás by zajímalo, zda rychlosti silnic a dálnic máte vyjednáno, že budou opraveny cesty do naší obcí, tedy na Veseničko, do Huku, do Radvanic, v Přerově, do Vinar a tak dále, které byly zcela zničeny vlastně výstavbou dálnice. Já bych chtěl upozornit, že tady hrajete velmi významnou roli vy jako starostové, protože vy se k tomu také vyjadřujete. Většinou na to upozorňuji, v těch smlouvách je uvedeno, že ŘSD by mělo ty komunikace, které zničilo, opravit do 2 let po stavbě.
příštích letech se má v Česku rozdělit 60 miliard korun evropských dotací do životního prostředí. Zaznělo, aby si starostové už zavčasu připravovali projektové dokumentace. Někteří to ale považují za zbytečné, když potřebují třeba jen vysadit pár desítek stromů. Když je akce třeba cirka, jak už jsem říkal, 80 až 100 tisíc, ale projekt stojí taky 100 tisíc, tak jsou to promrhané peníze a je to problém všech tady těchto dotačních programů. My víme, kam to chceme a ten projektant nám tam nakreslí teda nějaký tečky, že tam je 50 stromů, což je opravdu postavený na hlavu. Nově mají být všechny projekty do 200 tisíc euro financovány formou zjednodušeného vykazování. Představte si to tak, že si řeknete tůň, kterou chcete odbahnit, obnovit, stanovíte si nějakým odhadem kubíky, my vám na tento odhad dáme finanční prostředky, na konci zkontrolujeme, jestli ta tůň byla udělána a proplatíme realizaci. Jarní konferenci samospráv překazila epidemie koronaviru. Teď se hovořilo také o školství, kultuře, sportu či dotacích z ministerstva pro místní rozvoj. No a co se týče oblasti ekonomické, tak jsme se bavili o případném úvěru a jakým způsobem bychom chtěli zasanovat nedostatek financí, který je způsoben výpadkem díky covidu a jakým způsobem to chceme prostě táhnout dál.